vás vítám v talk show Křižovatka. Dnešní téma je, jak to na křižovatce funguje. Já jsem si říkala, křižovatka, co to tak může asi být, že? Jsem se rozhodla, že tam pojedu, zkouknu to. Tam přijela, nikde nic. Koukala. Křižovatka nikde. Pár baráčků, jedna taková barabizna. Jsem si říkala, z čeho to tak asi tak jako vzniklo, že? Křižovatka. Jsem si říkala, tak jsem tam vlezla, udělala jsem plno lidí, že se pořád křižovali, že? Možná, že to vzniklo podle toho křižovatka. Kdo ví? Každopádně, přiblížit, nám to může náš první host, tím je Klára Kořístková. Račár, že to tady je Klára Kořístková, pochází ze Šenova. Což je u Ostravy, že? Pokud se nemýlím. Nedávno vám bylo 25 let. Oslava byla bujná. Ano, samozřejmě. Samozřejmě, že? Studovala jste regionální rozvoj. Jste velkým milovníkem zvířat. Všeho druhu. Byla jste 7 měsíců v Anglii. A anglicky nerada mluvíte. To je velice zajímavé, že? Když jde do Anglie, tak nějak moc nemluví. Zajímavé. Každopádně, poslední rok a pár měsíců jste tedy působila na Centru mládeže na Křižovatce. Mě by tak jako zajímalo, jak jste se k tomu vůbec vlastně dostala, že? Křižovatku, co tam? No tak, já jsem si říkala, že bych chtěla pracovat v tom mládeži nějak taky, nějakou dobu. A tak jsem psala na různá centra mládeže. No a právě z křižovatky v Příchovicích, tak mi odepsali a ten e-mail byl takový nejmilejší, nejpřívětivější. Nejpřívětivější, jo. No, ten e-mail jakoby zaváněl tou boží láskou. Zaváněl, kdo ho psal? No, právě že páter Joško Radlic a se pak dívala i na jeho Facebooka. Zdá se mi nejsympatičtější. A zaváněl teda boží láskou. Dobrá, no a můžete nám tedy říct nějaké podrobnosti? No. Ahoj, Eka, Eka, byla cesta. No krásná, já jsem z okna auta viděla taky krásný kloušky dva, oni byly taky chlupaný a roztomilý. A potom tam běželo koťátko, zrzavý. Hned jsem si říkala, že bych si ho vzala sebou, ale asi by to nešlo. Jablonec.
kolik je pátek. Ale Jožko, ty jsi přece nechtěl udělat, že já nedělám ty řízky. No to nevadí, tak se pomodlíme se večer, růženec. Prosím tě, potřeboval bych pro kluky na fotbal buchtu. Udělala bys si, prosím tě. Jo, to já udělám. Tak díky, že ten jablec vyhrál, tak ty penízky se dobře zúročily. Tak, Klárko, vyslouš to. Jo, už dodělávám jenom posledku. Tak. Proč jít? To jsi dělala z tohohle? No, cukr. Jo, ko. Potřebujeme jet, jo? Tak, tak jedem. A můžu řídit. A víš co, já si tě nejdřív vyzkouším. Jo, tak, tak to já to, tak já se budu první převlíct do té svojí kytičkované sukně a těch černých punčocháčů a toho černého mrýčka. Přibrala, co si budem povídat, ale... No, já třeba v kuchyni skoro nejsem, že? Podívejte se na mě. Dobře, já vám děkuji. A naším dalším hostem je Peter Pasternák.
pastéma. Čemu se smějete? Takový návštěvníci jsou nejlepší. Takže Petr Pasterna pochází ze Slovenska, z Lišnej Sitnice, je vám 22 let. Rád čtete, i třeba odbornou literaturu, že? Skládáte písničky a taky prý rád plavete. Je to pravda? Nebo si jenom tak ze mě vystřelili v režii? Jsem výborný plavec. Takže si ze mě vystřelili. Jste bohoslovcem? Ano. Bohoslovíte, jo? Více aktivně. Semináři? Košický, že? K jakému sportu vás tam tak jako připravujou? Tak sportu tam je hodně. Jako například, hodně se tam čtou knihy. Odborná literatura, že? Hodně se tam modlí. A šachy jsou taky sport, jo? Taky hraju šachy, jsem vážnivá sportovkyně. No ale já jsem teda udělala tu práci a volala jsem rektorovi u vás na fakultě a ptala jsem se tak, co Pasternak, že? On říká Pasternak, ten nič. Rok ho tady nikdo neviděl, jako by se slehla zem. Ne? Tak můžete mi prozradit, co jste teda ten poslední rok dělal? Tak já jsem měl takovou pastorační činnost v takový díře. Pastorační činnost v díře. Co jste tam dělal? Tak pastoroval. Pastoroval, jako takový dvě ozubený kolečka. Takový pastorek, no. Tak v jednom kole jsem byl. V jednom kole jste byl. Dobře. No a můžete nám tedy říct něco bližšího? Tak čemu bych vám to přirovnal? Tak k práci v pavilonu opic. To je velice zajímavé, že? Tak můžete nám říct ještě nějaké podrobnosti?